Historie českého zločinu. Díl 128. Chlapec v kufru. Komentuje emeritní policejní rada Vladimír Matoušek. Tak, tady to máš, Kájo. Dík, jsi kámoška. A kdyby něco, tak já ti to pivo nekupovala, jasný. Výčepní měl keci i tak, nechce mít průšvih, že je ti 15, chápeš? Jo, sámo, nejsem blbej, ne. A co tady vlastně děláš? Jsem tady s klukama z fotbalu, měli jsme dokopnout na konci sezóny. Ale tam už to skončilo, tak jsme se přesunuli sem. A jak se chceš dostat domů? Budu spát s kámošem s Honzou v jeho autě. Mám spacák. Ježíš, promiň. Já jsem to nějak to nevybrala. Je, ahoj, Šárko. Čau, Lado. Sorry, polila jsem tě. Ne, to je dobrý. Promiň, Kájo, mám tady kámošku. Hodě. Sedneš si k nám, Šáry? Ne. Jsem tady se svým klukem. Hele, u baru, to je on. Počkej, ten připlešlej. Toho znám, no neblbni, Šáry, ty s ním chodíš. Teď je aspoň o 20 let starší, ne? Jenom o 17. No a zajištěnej chlap s barákem, nechápu, co máš proti. Pojď, seznámím vás. Peti, to je Lada, kamarádka ze základu. Petr, ahoj. My už jsme se někde viděli, ne? Jo, jo, asi jo. Na koupališti, že jo? Dáš si s námi něco? Ne, díky, mám pivko. Ale já si dám ještě panáka. My už si nic nedáme, kotě. My už jsme bumbali dost. Půjdeme do postýlky. Ale lidi, je ještě brzo, Peťulko. Ještě ani nebyla půlnoc. Tento případ se odehrál v pátek 16. listopadu roku 2006. Všechno to začalo na diskotéce v Kunštátě na Moravě. Náhoda tehdy svedla dohromady 35-letého zaměstnance firmy AB, zabývající se vývojem hudebních automatů, Petra Najzra, jeho 18-letou přítelkyni Šárku a 15-letého Karla Pravce. Nikdo z nich tehdy netušil, že následující okamžiky jim navždy změní život. Kam jedem? Nech se překvapit, puso. Ale k tobě domů je to přece doprava. A proč si neodbočil? Nebo si chce Peťulka ještě udělat výlet? A dej Šárince, pusinku. Ty vole, co to bylo? Nějaký kluk, ty jsi ho přejel. Já ho vůbec neviděl. Skočil mi přímo pod kola, rozbil sklo, objevit jim na cestu. No a zadní taky, sakra! Zastav, co když mu něco je? Slyšíš? Zastav! Jsi zbláznila? Co ten kluk? Nic mu nebude. Trochu odřený, teď jsem jen nejel rychle. Ale ty budeš muset vysvětlovat, co jsi dělala se mnou v autě, až uslyšíme tvýho fotra. Ale to přece nemůžeš. Tak zastav, musíme zavolat sanitku. Nejeď! Jsme v maléru, chápeš? Mně je nějak blbě. Jdi nahoru, prohlídnu auto a přijdu za tebou. No, jsem si to mohl myslet. Vpředu je to promáčklý. Ulomená mřížka u chladiče, no prdele. Hrozně se mi motá hlava. Vzadu dobrý, akorát to sklo. No ty krás. Myslím, že budu blejt. Do hajzlu, já to nechápu, my ho máme v kufru. Cože? Koho? No asi toho kluka, co jsem ho srazil. Proč je v kufru? Jak je to možný, kurva? Musel propadnout tím rozbitým zadním sklem, ale jak? Sakra. Děláš srandu. Jak? Ježíši Kriste. Pojď sem, běž do koupelny, dej si sprchu a lehni si, rozumíš? Prostě spí, jasný? Jo, už jdu. Já to zařídím. Thank you.
Ty jsi těžký. To je z nás zlej sen tohle. Co to? Ježišmarja, tam se někdo válí. Opilec. Haló, kluku. Haló, je ti něco? Vstávej. Kde to jsem? Je mi strašná zima. Ještě, aby ti nebyla zima, když jsi takhle nalehko. Vždyť skoro mrzne. Pojď, postavím tě. No, vstávej. Jseš celý od krve. Můžeš se postavit? Nemůžu. Hrozně to bolí. No, ukaž, pomůžu ti. Zavolám sanitku. Děkuju. Já myslel, že tady nemůžu. Dobrý den, tady Antonín Berka. Chci ohlásit, že jsem našel u silnice mezi Lisicemi a Štěchovem zraněného mladíka. Je silně podchlazený, asi má něco s nohama, ale komunikuje. Je to, jak je ta odbočka, na lesní cestu směrem k bývalému lomu. Ano, tam, co teď je ta střelnice. Hned u té závory. Jasně, přijeďte. Počkám tady s ním samozřejmě. Děkuju. Tak, vydrž, už jedu. Kam jsi to takhle vyrazil bosky a jenom v mikině? Já nevím. Byl jsem na zábavě, pak jsem šel spát ke kamarádovi Honzovi do auta. Svlík jsem si bundu a pak mi zavolal mobil. Volal brácha, abych za ním přišel. Ale dál už si nic nepamatuju. A jak se jmenuješ a odkud si to víš? Karel Pravec z újezdu u Kunštátu. Mám hroznou žízeň. Vydrž, už tu budou. Stejně nechápu, kde ses tady vzal. Já nevím. Nic si nepamatuju. Klid. Jenom, když jsem se probudil, všude byla ledová hlína, mokrý listí a tma. V dálce jsem zahlíd světla aut, tak jsem se tím směrem začal plazit. Jo. Lezl jsem strašně dlouho. Víš, už tady jsou. To bude dobrý. Listopadu 2006 v 10:15 oznámil lékař chirurgické ambulance nemocnice Boskovice okres Blansko na tísňovou linku 158, že na silnici v katastru obce Štěchov došlo k dopravní nehodě, při které neznámý řidič srazil chodce, způsobil mu těžké poranění dolních končetin a proto je hospitalizován na chirurgickém oddělení. Dále, že má otřes mozku, tržné rány a pohmoždění a oděrky po celém těle. Zraněný nedokáže vysvětlit, jak se dostal na místo, kde byl nalezen. V 10:49 provedli policisté u zraněného dechovou zkoušku na alkohol, která byla negativní. Co ti je? Co seš po ránu kyselej? Ať. Tak jsem včera trochu přebrala. No. Hele, já ti mám úplný okno. Vím, že jsem se na baru bavila s Ladou, ale pak vůbec nevím, jak jsme se dostali domů. No a pak se mi zdály nějaký zběsilý sny. Úplně ujetý. Něco o bouračce a tak... Můžeš chvilku mlčet, sakra? Krucifix. Neříkej to. Prosím tě, neříkej, že to bylo doopravdy. Ten kluk. Co s ním je? Už jsem to vyřešil. Jak? Prostě jsem to vyřešil. Navíc se mě neptej. D-
Na základě oznámení začali policisté dopravního inspektorátu pátrat po možném místě dopravní nehody, protože tam, kde byl zraněný chodec nalezen, žádné stopy po nehodě nezjistili. Pátrali také po neznámém řidiči, který Karla Pravce srazil a z místa nehody ujel. Při šetření zjistili, že v noci kolem 1 hodiny našli policisté obvodního oddělení v Kunštátu na silnici číslo 19 v blízkosti křižovatky se silnici číslo 376 registrační značku osobního automobilu a jeden pár pánské sportovní obuvi. Lustraci v evidenci vozidel zjistili, že nalezená značka byla přidělena pro osobní automobil Škoda Octavia žluté barvy patřící firmě AB v Kunštátě. Haló? Policie České republiky. Policie? To je pan Šebek? Ano, stalo se něco. Jste majitelem automobilu Škoda Octavia SPZ HK5480. Ano, to jsem. Kdy jste naposledy s ním jel? Nejel jsem s ním asi, necelý měsíc. A dneska v noci? No dneska v noci rozhodně ne. To auto používá můj zaměstnanec, Petr Neiser. Můžete nám dát na něj kontakt? Jasně, že vám dám na něj kontakt. Peťo, jo? Zvoní ti mobil. Jo, už jdu. No čau, Pavle. Ty vole, co jsi prováděl? Volali mi policajti, našli SPZ-ku. SPZ-ku jakou? Ty ještě spíš, nebo jsi včera tak kalil. Tvou SPZ-ku, z oktávky firemní. Hele, moc mi neřekli, ale myslím, že máš průšvih, kámo. Pájo, budeš naštvaný, já vím, ale já za to nemůžu. Tak to vyklop. Co jsi udělal? Ale nic moc. Jel jsem na diskotéku, auto jsem nechal na parkovišti před hospodou. Tě zabiju, ty vole. Domluvili jsme se, že s ním budeš jezdit služebně. Já vím. No a když jsem se vrátil, zjistil jsem, že mi ho rozbili nějací vandalové. Sklad teda hlavně. Asi sekerou možná. A tu SPZ-ku asi urvali přitom, nebo já nevím. Ty vole, to auto nebylo pojištěný. Klid, Pájo, já to dám do pořádku. Hele, teď nejde o život. Promiň, že ruším, Peťo, ale tohle jsou policajti. Policejní hlídka dopravního inspektorátu Blansko provedla šetření v bydlišti Petra Neisera v obci Lisice u Kunštátu. Automobil poškozený po dopravní nehodě stál v průjezdu domu. Policisté požádali Neisera o podání vysvětlení. Účast na dopravní nehodě s chodcem doznal. Dechová zkouška na alkohol provedená ve 12.35 hodin byla negativní. Policejní komisář okresního ředitelství v Blansku zahájil trestní stíhání Petra Neisera pro trestné činy ublížení na zdraví a neposkytnutí pomoci. Z pokynu krajského státního zástupce v Brně převzal případ vrchní komisař z policie České republiky zprávy Jihomoravského kraje, který změnil právní kvalifikaci na trestný čin neposkytnutí pomoci a trestný čin vraždy ve stádiu pokusu. Soudně stíhaná byla také spolujezdkyně Šárka Svobodová, a to pro trestný čin neposkytnutí pomoci. Zahajuji soudní řízení proti obžalovanému Petru Neiserovi pro trestné činy neposkytnutí pomoci dle paragrafu 208 a vraždy paragrafu 219 odstavce 1-2 písmene H ve stádiu pokusu dle paragrafu 8 odstavce 1 trestního zákona, kterého se dopustil tím, že 16. listopadu 2006 ve 23.52 hodin jako řidič osobního vozidla Škoda Octavia Kunštátu na Moravě po projetí levotočivé zatáčky srazil mladistvého chodce Karla Pravce.
Po zjištění, že zraněný chodec leží v bezvědomí v zavazadlovém prostoru vozidla, v úmyslu usmrtit ho a odstranit tak svědka nehody, ho odvezl k obci Štěchov a nechal volně ležet u silnice, ačkoliv věděl, že jeví známky života a může zemřít. Já jsem ho nechtěl zabít, ani jsem mu nechtěl ublížit. Obžalovaný, mluvte, až budete tázán. Přistoupíme nyní k výslechu znalců. Pane inženýre, vy jste vypracoval znalecký posudek k posouzení děje dopravní nehody a možnosti jejího odvrácení. Ano. Můžete nám sdělit, co z něj vyplynulo? Podle poškození vozidla a charakteru poranění chodce je zřejmé, že vozidlo Škoda Octavia RS narazilo přední částí do dolních končetin chodce, a to z levé strany. Poté chodec přeletěl kapotu, rozbil hlavou čelní sklo, o čemž svědčí nalezené vlasy v úlomcích skla, přelétl přes zadní část vozidla a propadl zadním sklem do zavazadlového prostoru. Byla při technické prohlídce vozidla zjištěna nějaká závada, která by mohla mít vliv na vznik a průběh nehody? Ne. Ve zkušebně bezpečnostních skel byly provedeny zkoušky propadu tělesa sklem pátý dveří vozidla Škoda Octavia. Z nich vyplynulo, že průběh nehody, tak jak byl popsán, včetně pádu chodce do zavazadlového prostoru vozidla, je technicky přijatelný. Mohl řidič nehodě zabránit? Ze zpracované analýzy lze dovodit, že řidič jel v době nehody rychlostí 45 až 55 km za hodinu. Pokud by měl zastavit před místem střetu, musela by být počáteční rychlost jeho vozidla menší než 38 km za hodinu. Z toho vyplývá, že řidič nehodu nezavinil. Na vině je chodec, který neočekávaně vstoupil do koridoru pohybu projíždějícího vozidla. Zjevně nedodržel aktivní bezpečnost za snížené viditelnosti. Z technického hlediska to znamená, že chodec v zájmu zachování života má sám uhýbat před blížícími se vozidly. Slečno Svobodová, vy jste při nehodě seděla na místě spolujezdce. Popište soudu průběh nehody. Já nevím, já si z toho moc nepamatuju. Prostě jsme jeli, pak jsem uviděla nějakého muže, jak jde po chodníku naším směrem. Šel strašně pomalu. Všimla jsem si, jak se na nás podíval a najednou nám vpadl do cesty. Pak jsem ucítila náraz zepředu. Co jste udělala? Skrčila jsem hlavu. Byla jsem v šoku. Pil obžalovaný před jízdou alkohol? Ne. Pil jenom kofol. Věděl, že bude řídit. Já měla víno s kolou. Obžalovaný, co jste dělal bezprostředně po střetu vašeho vozidla s chodcem? Přibrzdil jsem a pak jsem jel dál. Takže jste nezastavil a nešel se přesvědčit, co se stalo? Ne. Co jste udělal, když jste našel zraněného Karla Pravce v kufru svého vozidla? Spanikařil jsem. První, co mě napadlo, bylo, že je mrtvý. Tak jsem jel do toho lesa. Když jste vyndával raněného chlapce z kufru, přesvědčil jste se, jestli žije? Mám pocit, že jsem slyšel, že dýchá. A že se hýbal. Co jste udělal pak? Jel jsem domů a šel jsem spát. Dechová zkouška u obviněného Petra Najzra ani u oběti nehody neprokázala přítomnost alkoholu. Nyní se ale soudu přihlásili svědkové, kteří tvrdí, že Najzr i nezletilý Pravec na zábavě alkohol pili. Prosím svědkyni Ladu Němcovou. Já jsem ten večer na té diskotéce taky byla. Bylo tam skoro plno, tancovali jsme, pili. Byl tam Kája i Petr Najzr se Šárkou. A pokud vím, tak Karel měl jedno pivo. Pan Najzr měl v ruce taky pivo, který pil. No a co pil dál, to nevím. Ale Šárka měla na stole před sebou panáky. Slečno Němcová, ve své výpovědi z února 2007 jste uvedla, že nevíte, co Najzr se Svobodovou pili. Jak tomu máme rozumět? No, já jsem si na to vzpomněla, když jsme se o tom pak se známými bavili.
Pivo i panáky měli. Měli je před sebou na stole. Krajský soud v Brně uznal obžalovaného vinným z pokusu o vraždu a odsoudil ho k úhrnému trestu odnětí svobody v trvání 12 roků se zařazením do věznice se zvýšenou ostrahou. Dále mu uložil trest zákazu řízení motorových vozidel na dobu 3 roků. Proti rozsudku si Najzer podal odvolání. Odvolací soud se ztotožnil s právní kvalifikací a s uloženým trestem, pouze změnil rozhodnutí o umístění odsouzeného do věznice s ostrahou. Spolujistkyni Šárku Svobodovou soud uznal vinou ze spáchání trestného činu neposkytnutí pomoci a uložil jí trest v trvání 4 měsíců s podmíněným odkladem na 2 roky. Tím ale celý případ zdaleka neskončil. Po téměř 2 letech se s případem opět zabýval civilní soud v rámci občanskoprávního řízení o náhradu škody. Pane Šepku, vy jakožto majitel firmy AB, a tedy i majitel vozidla Škoda Octavia RS, požadujete po poškozeném Karlu Pravcovi, aby uhradil škodu ve výši 57 tisíc korun, která při kolizi na vozidle vznikla? Ano. Pravec je jediným viníkem nehody, jak prokázali znalecké posudky. Chtěli jsme se s Pravcovými domluvit, ale odmítli. A tak nám nezbylo, než se obrátit na soud. Požadoval jste náhradu škody po odsouzeném Petru Najzrovi? Ne. Proč? On nehodu nezavinil. Za to, co udělal potom, si už odpikává trest. Ty dvě věci spolu nesouvisí. Zabýval jste se tím, kam a proč jel váš zaměstnanec těsně před půlnocí zpátku na sobotu? To plnil pracovní povinnosti? Najzer měl auto k užívání jenom krátce od 26. října. Chtěl jsem ho prodat, ale nechtěl jsem, aby parkovalo před firmou. Domluvili jsme se, že ho může zatím používat i k soukromým účelům. Můžete soudu předložit doklady o tom, od kdy firma vozidlo vlastnila? Jestli byla sepsána dohoda o užívání mezi vámi a Najzrem? Zda byly vedeny dvě oddělené knihy jízd? Co a komu za užívání auta Najzr odváděl? Jistě, na všechno mám doklady. Ovšem, nemám je sebou. Předpokládala jsem, že žalující strana bude na dnešní jednání dostatečně připravena a bude schopna svá tvrzení doložit. Podívejte se, jak já tomu přijdu. Tu káru jsem koupil za 600 tisíc a po opravě jsem ji prodal s bídou za 250. To, co se stalo tady Kájovi, je mi líto, ale proč mám na tom tratit já? Děkuji. To stačí. Apeluji na obě strany, aby celou věc vyřešili smírem. Kauza je mediálně sledovaná, to všichni víme. Žalobce si musí být vědom, zda mu tento soud takzvaně stojí za to. Dobře. Dobře, na žalobě nebudeme trvat. Ovšem, pokud Pravec zaplatí. Konečného verdiktu se Karel Pravec dočkal až po více než 7 letech. Okresní soud v Blansku původně nárok firmy AB na zaplacení škody na nepojištěném autě zamítl jako nemorální. Odvolací soud rozhodnutí změnil a uložil mladíkovi povinnost zaplatit 57 tisíc korun plus úroky. Nejvyšší soud nakonec vyhověl Pravcovu dovolání a zrušil rozsudek krajského soudu s odůvodněním, že žalobě nelze vyhovět, protože se příčí dobrým mravům. Šlo o natolik svévolný útok na základní hodnoty chráněné právem i morálními normami společnosti, že požadavek, aby jim dotčená osoba byla povinna nahradit škodu na vozidle, příčí se obecnému pojímání spravedlnosti. Stojí v rozsudku Senátu Nejvyššího soudu.
Že mě Petr Najzer srazil, to se může stát každému. Nepochopím ale, že mě pak odvezl do toho lesa. Setkat se s ním opravdu nechci, ani ho vidět. Doktoři se napřed báli, že už nebudu nikdy chodit. V každý noze jsem měl několik šroubů, který mi postupně vyndavali. A pak jsem byl dlouho na invalidním vozíku. Ale po roce a půl jsem se konečně mohl vrátit k fotbalu. A díky té nehodě jsem vlastně mohl začít dělat i povolání, který jsem si vždycky přál. Chtěl jsem být zedník jako táta, jenže když jsem se hlásil na učňák, zrovna ten obor neotevírali. Byl bych se musel učit truhlářem. Ale kvůli těm operacím a rehabilitacím jsem rok školy ztratil, no a pak už jsem se mohl přihlásit na toho zedníka.